A chtěl bych se vyjádřit platnosti valné hromady z roku 2004, který byl naší společnosti doručen 27. února 2017. Vím, že představenstvo VAKu vyslalo veolí vydání majetku. Jaké další kroky podniklo představenstvo k tomu a proč nejsou uvedeny ve zprávě, aby byly zneplatněny smlouvy, provozní smlouvy? K tomu mohu odpovědět čistě logicky, jak jste říkali sám, doručeno bylo v roce 2017, v únoru, před chvílí se to řekl. A tudíž je pochopitelné, že výroční zprávy za 2016 není uveden právní stav, respektive kroky v roce 2017. Dovolte mi, abych vás opravila. Účetní závěrka společnosti je sice datována a vztahuje se k dopravovému dní 31.12.2016, ale datum zpracování výroční zprávy, pokud se dívám, tak je mnohem později. A já mám pocit, že tady uvádíte 2.5.2017. Taktéž, takže já vás tady usvědčuji ze lži, protože tak to tedy ne na nás. Dále vás zdvořile žádám o to, abyste mi vysvětlil, proč v příloze k účetní závěrce chybí část, kterou předvídá zákon, a to jsou skutečnosti, které nastaly po rozvahovém dni. A to je přesně tato záležitost, které, že tady byly nějaké spory. A proč, proč o výsledku těch sporů, anebo průběhu těch sporů v roce 2016 není ve výroční zprávě ani slovo. A tady podotýkám, že v předchozích výročních zprávách společnosti jsme byli poměrně obsáhle informováni o tom, že spory běží, že tady nějaké jsou tady potížisté akcionáři, my se tím zaobíráme, jsme otevření, poskytujeme všem akcionářům informace, nebojte se zeptat, všechno vám povíme, všechno dodáme. Takže se ptám, proč v této výroční zprávě o průběhu těch sporů není ani slovo, kromě té suché informace, že bylo rozhodnuto. Děkuji. Děkuji za vaši žádost o vysvětlení. Dovoluji se vás upozornit na to, že bych uvítal, kdybyste se vystříhala komentářů o tom, koho usvědčujete z lží a podobně. Máte-li problém s vedením valné hromady, můžete podat protest, jako už dva vaši předchůdci. Já jsem komentoval to, že výroční zpráva je za nějaký rok, kdy byla vypracována, jsem nezmínil. V každém případě informace o probíhajícím sporu mohou být součástí žádosti o vysvětlení a máte-li takový dotaz, tak vám bude zodpovězen. Otázka, proč nebyl uveden průběh, s tím. Nahlas. Kdo prosím řekl nahlas? Osobně, já byl starostou ve zvuku, protože panové, už se dohodněte a my tady nebudeme poslouchat a řekli se domluváte, jak nám okomentovat některé věci, které jsou fakt. Vážený pane starosto, kdybychom ten dotaz měli před stichu, dokážeme se na něj připravit tak, abychom z patra dokázali říct odpověď. V případě, že dotaz zazní z pléna, je žádoucí, aby odpověď byla kvalifikovaná, aby ji poskytla osoba, která o to má nejvíce informací. A k tomu je potřeba krátká porada a samozřejmě bude odpověď sdělena hlasitě do mikrofonu. Prosím, abyste nepřerušoval jednání valné hromady, jich řík je z pléna. Vyžádal si případně mikrofon. Děkuji. Tak, stanovisko představenstva ohledně rozsahu informace o tom soudu a jeho výsledku
je tady obsahem té výroční zprávy. Po samotném průběhu není představenstvo povinno informovat ve výroční zprávě. Nicméně důležité je, že bylo rozhodnuto v této věci, jakým způsobem to v té výroční zprávě je. Chcete-li se zeptat na nějaký detail, který by představenstvo bylo schopno a ochotno sdělit v rámci práva na poskytnutí informací, a představenstvo ho sděluje. Jenom bych chtěl upozornit, že spor byl veden i mezi akcionáři, respektive žalobu podali akcionáři, tudíž některé informace mohou být z takového práva vyloučeny. Vidím, že se nerychujete, prosím. Pane předsedo, já nejsem spokojená s obsahem vaší odpovědi na můj žádost o vysvětlení. Je-li zde přítomna dozorčí rada, já žádám dozorčí radu, aby uvolnila nebo aby rozhodla o přezkoumání působnosti představenstva, aby rozhodla o uvolnění informace a o tom, jestli bylo a odpověď, nebo zajistila, aby bylo odpovězeno řádně, úplně, pravdivě, tak jak v souladu se zákonem. Děkuji. Toto právo má pouze kvalifikovaný akcionář a vzhledem k předchozím vašim žádostem o podání vysvětlení, a ještě tady nějaké vaše máme a zapojíme je, mám za to, že takového akcionáře nezastupujete. Nicméně já jako výraz dobré vůle vám dávám možnost otázku formulovat tak, abych na ní mohl zkusit odpovědět. Protože otázka informace o průběhu řízení, které již skončilo a o kterém představenstvo informovalo, mi není jasná. No, mi taky není jasné, když jste informovali o výsledku toho sporu. Tak můžete nás jako valnou hromadu informovat o výsledku sporu. Kolik sporu probíhalo, kdy bylo rozhodnuto a s jakým výsledkem? Vztahuje se to tedy na valnou hromadu 2004 nebo k nějaké jiné valné hromadě? Ne, všechny spory, protože pozor, pozor, představenstvo se chlubí ve své zprávě, že zabezpečovalo právní ochranu společnosti. Takže se ptám, vztahuji svoji žádost o vysvětlení ke zprávě představenstva o podnikatelské činnosti společnosti, aby představenstvo konkretizovalo, jaké konkrétní kroky činilo a s jakým výsledkem. A já požaduji, aby tady bylo sděleno, jaké všechny spory byly skončeny a s jakým výsledkem. Tak, na vaši otázku odpovím následujícím způsobem. Spisová značka 50 CM 212/2002. Předmětem řízení návrh na neplatnost usnesení valné hromady z 28.8.2002. Současný stav je vrchního soudu v Olomouci po vrácení z nejvyššího soudu České republiky. Tak to chcete, abychom informovali. Máme ještě spoustu dalších žalob, které jste žalovali primárně vy a jsme připraveni k informaci, kterou pravděpodobně teda víte, ale žádáte o ní celý ten přehled sdělit. Mohl byste prosím říci, s jakým výrokem rozhodl vrchní soud v Olomouci? Co bylo obsahem toho výroku a co to konkrétně znamenalo? Vracím se tedy k mé otázce, jestli to mají tu valnou hromadu 2004, nebo mají tu jiné valné hromady. Předtím jste říkala, že chcete všechny. Dám se na všechny spory a abyste nám sdělil, které byly ukončeny a s jakým výsledkem. Ne, vždy rozhodoval vrchní soud, takže tu nerozumím naši otázce, ale jak jsem říkal, řeknu všechny spory, které jsou vedeny, jsou-li ukončeny s jakým výrokem. Chvíli jsme připraveni sdělit informace o přibližně
15 nebo 10 až 12 řízeních, jejich spisovou značku, co je jejich předmětem a zda bylo skončeno nebo pokračuje, pokud je o ten samotný výrok, tak ten v tuhle chvíli nemáme v dispozici, protože nemáme 12 soudních spisů, ale pokud je snad nějaký spor, který nevedete vy a máte stále touhu vědět, jakým způsobem ten spor dopadl, tak do 15 dnů vám odpovíme písemně. Chcete tedy rekapitulovat ta soudní jednání pro Savojka, jak jsem říkal? Pane předsedo, nedovolte mě podávat protest proti způsobu odpovědi. Jednoduchá otázka požadují jednoduchou odpověď. V této souvislosti jenom mi vyvstává představa, že jsem viděla obrazový záznam z jednání zastupitelstva statutárního města Zlína, kde jste informoval o výsledcích všech sporů. Tam jste neměl problém být nějak konkrétní, tak nechápu, proč nám jako akcionářům na valné hromadě nejste schopen říci jednoznačnou odpověď, jak dopadly spory, které se významným způsobem dotýkají chodu společnosti. Když jste tento problém neměl na jednání zastupitelstva statutárního města Zlína, jo, před cizími osobami prakticky. Tak, jak jsem říkal, uvítal bych, kdybyste spíše žádala o vysvětlení a nikoli poskytovala zavádějící informace. Já jsem vystoupil na jednání zastupitelstva statutárního města Zlína, kde jsem informoval o pouze jediném výsledku soudního sporu a o žádných dalších jsem neinformoval. Ten záznam, a chcete-li použít to, co jste použila vy, to znamená usvědčování z lži, je přítomen na stránkách statutárního města Zlína, zlín.eu, kde se můžete podívat, o čem jsem referoval, o čem jsem nereferoval. Nereferoval jsem v každém případě o jiných soudních řízeních, než o řízení, které bylo skončeno na sklonku minulého roku a ke kterému se vázala první část vaší otázky. Nezastupujeme, já jako advokát nebo advokátní kancelář, když jsem členem, v žádném z těchto sporů a mám za to, že ty soudní spisy tady v tuto chvíli ani nemáme, proto jsem vás informoval o tom, že o výsledku, o výroku všech těchto sporů nás můžeme informovat v souladu se zákonnou úpravou do 15 dnů. Jede-li o složitější spory, má představenstvo na to právo. Chcete-li, abych poreferoval o tom, jakým výrokem skončilo jednání vrchního soudu, jaké usnesení bylo vydáno, jsem tak připraven učinit. Do toho, pane předsedo, já vás vyzývám. Tak, vrchní soud v Olomouci rozhodl v listopadu 2016 s tím, že to usnesení bylo doručeno společnosti koncem února 2017 a rozhodoval o opravném prostředku proti rozhodnutí Krajského soudu v Brně, přičemž vydal usnesení, ze kterého vyplývá, o kterým potvrdil usnesení Krajského soudu v odstavcích římská 1, 2, 3, 4, 5, 9 a 10, kde ty výroky byly potvrzeny. S tím, že podstatou bylo, že valná hromada konaná v roce 2004 je neplatná. To řízení je skončeno vydáním usnesení vrchního soudu a jejím doručením nabyla právní moc takového usnesení a nebyl podán mimořádný opravný prostředek, tím pádem to řízení je skončeno. Přejete si ještě nějakou další informaci? Děkuji, pane předsedo. Proč tato informace není uvedena ve zprávě představenstva o její činnosti za rok 2016, když k vydání nebo k vynesení rozhodnutí došlo 22.11.2016?
na straně 1 výroční zprávy je tento rozsudek uveden. Pokud jde o jeho detail, tak ten tady diskutujeme. Děkuji. Já prosím o zaprotokolování protestu proti způsobu odpovídání na mé žádosti o informace proti naprosto nedostatečnému obsahu zprávy představenstva o podnikatelské činnosti společnosti a stavu jejího jmění za rok 2016. Dále protestuji proti obsahu přílohy k účetní závěrce za rok 2016, kdy této příloze chybí povinná část, a to jsou skutečnosti, které nastaly po rozvahovém dni. Prosím o zaprotokolování. Tak, malý moment, jenom abychom to technicky zvládli. Písemně to nemáte, jenom takto se dobře myslím, je to tak. Jenom se to. Pane předsedo, podle schváleného jednacího řádu není mou povinností veškeré projevy, které činím na této valné hromadě, činit písemně. O této valné hromadě je pořizován zvukový záznam, který, jak jste nás informoval na začátku valné hromady, bude podkladem pro vyhotovení zápisu. Já považuji tady toto za dostatečné a doufám, že můj přednes, byť tedy ústní formou, bude dostatečně zanesen v úplné podobě do zápisu o konání dnešní valné hromady. Děkuji. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.